Stejně jako proti Slovácku i dnes Teplice podali sympatický výkon, no, na body to znovu nestačilo. Pane Jarošíku, jak si to sám pro sebe budete vyhodnocovat? Protože, jak už jsem říkal, na body to sice nestačilo, ale ten výkon asi snesl ty nejpřísnější měřítka. No tak, myslím si, že je hodně brzo nějaké hodnocení, protože taky jsem plný emocí a myslím si, že, jak jste říkal sám, že ten zápas určitě z naší strany snesl nějaký měřítko a za to jsem rád, kluci bojovali, dřeli, makali a samozřejmě trošku nám chyběla kvalita v té útoční fázi, ale myslím si, že jinak, že jsme se Plzni vyrovnali a myslím si, že jsme možná i nezaslouženě prohráli, si myslím. O osudu toho utkání rozhodl brzký první gol. Čemu to přisuzujete, že ten vstup do toho utkání nebyl ideální? No tak já bych neřekl, že byl ideální, že to bylo nějaký z první šance nebo z prvního rychlého protiútoku se tam Plzeň prosadila, na druhou stranu má kvalitní hráče a my jsme tam trošku zaspali u toho nabrání toho hráče, který dával ten gol, ale jinak si myslím, že ten vstup nebyl z naší strany špatný vůbec. Vy už jste to sám trochu naznačil, že možná o tom osudu rozhodlo i to, že jste nedokázali lépe řešit ty předfinální nebo finální fáze. Čím to bylo podle vás? No tak chtěl bych říct, že samozřejmě Plzeň má dobrou obranu a na naší stranu, že bych chtěl větší počet hráčů, aby se tam ještě do toho útoku cpal, aby se tam dostal víc hráčů a samozřejmě líp jsme to řešili a možná někdy jednodušejší. Co byste řekl k výkonu Tomáše Grigera, protože vás tam několikrát výborně podržel? Jo, skvělý výkon a určitě si zaslouží absolutorium. Jsme rádi, že jsme mu dneska dali šanci a že určitě takhle by to mělo vypadat, že takovýhle lídři by měli jít příkladem hlavně výkonama a to jsem rád za ní. Děkuju za rozhovor. Tak jo, prosím.